sobotu 11. června proběhl v areálu penzionu Selský dvůr v Raspinavě pátý ročník setkání přátel koní s názvem Hopsinky. Raspinavský Hopsinky, je to pátý ročník a zahájili jsme to a pokračujeme v tom, že je to vlastně setkání koní a jejich přátel lidí. To znamená jakési přátelské setkání, kde dokazují, jak se vzájemně umějí respektovat, jak se umějí poslouchat, protože i člověk musí toho koně poslouchat. A tím pádem vzniká zajímavá symbióza. A je tady vidět, že někteří jsou na tom velice dobře a někteří se musí hodně učit, aby dokázali s tím koněm správně komunikovat. Pro návštěvníky byl připravený bohatý program, jako například cowboy race, skoky, parkour a rychlostní závod. Zajímavý program byl připravený i pro mladé diváky, večer pak všichni společně usedli k ohni.